Dobrý den, přátelé, tak už je to tady. Kanál Tajemné Slezsko má už 1000 odběratelů. A já i Michalka bychom vám chtěli moc a moc poděkovat. A omlouvám se, že nebude hned video jako odměna, protože jsem teď zrovna na natáčení. Ale jen co to bude možné, video udělám a dám na kanál Tajemné Slezsko, protože si to, přátelé, zasloužíte. Dali jste mi 1000 odběrů. Moc vám děkuju. Děkujeme.